my už jsme startovali. Dávajte si bečko, chlapi. Valte bečko. Já se vlastně můžu vytvojit, sabicu. No, jestli pasuje. Víš to? Bary, kde se si pasuje na to? To já nevím, zkoušeli jsme to, to už jsme zkoušeli, ne? Bečkem, pojď. Kde to stříkalo? No tak ne, to tam trochu stříká, to je jedno. Ty vole, ale 20-35 zás slušné, chápeš, ale teďka Žanka tam nebyla, vole. Ale Žanka tam nebyla. A my se tě bojí. Kteří? Ne, to je bojí. Ještě nahrávám? Všecko bude nahrát, aj ty, už si tam. Nechcem